Také letos budou mít děti a mladí lidé možnost vyzkoušet téměř všechny tradiční i neobvyklé sporty během akce Sportmánie. Představení klubů, týmů a oddílů z Plzně i širokého okolí bylo letos kvůli koronavirové krizi v ohrožení, ale nakonec se i s velkou podporou plzeňského kraje uskuteční. V klasickém termínu od 15. do 23. srpna můžete vyrazit do parku za Plazou a nově i na někdejší park v Lochotínské ulici. Celá akce bude rozdělena do pěti sektorů, aby bylo možné splnit všechna vládní hygienická nařízení, ale přitom jsme mohli vyzkoušet co nejvíc sportů, seznámit se i se sporty pro handicapované nebo bojovat o speciální medaile.